I need a bad bleep. Addison Rae. Co to dělá? To je hrozně tlustý, že jo, to tuška. Jak vám to vždycky dělá? Vypadat jako Addison Rae. Ale to naprosto výborný. Ahoj všichni a já vás hrozně moc vítám u dnešního videa. Myslím si, že spousta z vás jste na dnešní video čekali jako na smilování a ano, dnešní video bude další díl z mojí minisérie Jím jako. Loni jsem natáčela první a poslední videa tady týhletý série, myslím, že to bude teďka přesně rok, že to bylo někdy leden, únor, tak nějak. A hrozně vás bavili a myslím si, že hlavně to Jím jako modelky Victoria's Secret je do dneška nejúspěšnější video na tomhle mém kanále a celý rok jsem se k tomu přemlouvala a nakonec jsem se rozhodla v této sérii pokračovat, i když s pár změnami. První a asi největší změna je, že už nebudu podle celebrit, influencerů atd. Jíst celý týden, ale pouze jeden jediný den, protože jak už možná asi víte, tak jím teďka aktuálně podle jídelníčku od výživové poradkyně a nechci prostě zkazit celý svůj progres kvůli videu, takže nebudu už to napodobovat celý týden, protože si nemyslím, že to je zdravý i pro moji mental health a prostě chci jíst tak, jak to chutná mě a nechci se nutit do ničeho, co mi třeba zrovna nebude chutnat, takže prostě budeme jíst jenom jeden den. Na druhou stranu, ale zase nebudu jenom jíst jako ten člověk, ale budeme se snažit napodobit jeho outfity, jeho make-up, jeho workout rutinu, i když to jsem dělala už předtím, tak teďka to budeme dělat pořád a prostě řeknu vám třeba i nějaký moje názory na toho člověka jako takovýho, proč ho ráda sleduju, nebo proč jí nerada sleduju a tak, takže to bude takový trochu víc komplexnější a nebude to vyloženě jenom o jídle, protože o tom ten život prostě není. Určitě mi do komentářů napište, podle koho bych měla jíst a myslím si, že teda můžeme jít na dnešní video. V dnešním videu budu jíst podle vaší oblíbené bad bleep. I need a bad bleep. Addison Rae. LaShawty the baddest. Yeah, and she got her ways. So, these lyrics are obviously very heartfelt to me, because I am Addison Rae. Addison Rae. Já Addison Rae úplně miluju. Je to moje nejoblíbenější TikTokerka, přijde mi naprosto nádherná, jakože fakt jsem asi nevěděla ještě hezčí holku. Ona má tak krásnou postavu, je tak krásná v obličeji, prostě má super styl, je úplně dokonalá a mám ji prostě hrozně, hrozně ráda, takže jsem si říkala, že ona musí být ta první TikTokerka, podle který budu jíst. A zároveň teda, jak jsem říkala, budu se snažit nějak napodobovat i její outfity nebo její styl a jen bych chtěla říct, že tady tenhle ten top, který můžete vidět, on je to takhle jakoby crop top. Tak tenhle ten přesně má i Addison Rae, já jsem někam navíc tak ten TikTok a když jsem to viděla, protože já už mám strašně dlouho, už mám reálně třeba 3 roky, 2 roky a když jsem viděla, že má i Addison, tak já yes, konečně. Každopádně jsem se dívala na internet, aby jsem zjistila něco o tom, jak Addison jí a přijde mi, že jí takovou úplně normální dietu, diet, prostě jí úplně normální stravu, nepřijde mi, že by jedla hrozně, hrozně moc zdravě, ale zároveň prostě mi nepřijde, že by jedla nějaký prasárny, přijde mi, že jí docela dost jako vyváženě a prostě úplně normálně. Zároveň teda Addison se samozřejmě hodně hejbe, vím, že hodně, hodně cvičí, dává to často na stories a přijde mi, že většina jejich paparazzi fotek je prostě jak jde do fitka nebo jde právě z fitka nebo něco takového. A samozřejmě tancuje, což já teda netancuju, neumím to. Pokud si někdo pamatujete na moje první TikToky, kdy jsem před rokem zkoušela tancovat, tak se vám za to strašně omlouvám. Každopádně, pokud jsem se dá nějaký dance workout nebo něco takového, aby jsme to tam aspoň trošku jako měli. No a vím, že ona se teďka samozřejmě hrozně moc baví s Kardashianama, což ani nedokážu popsat, tak moc jí závidím. A vím, že natáčeli s Chloe nějakou butt workout, takže to se taky dneska zacvičíme. Takže určitě budeme hodně aktivní. Nejoblíbenější snídaní Addison Rae je smoothie, nebo obecně jako ovoce, což musím říct, že já úplně nesnáším, protože za A je prostě fakt zima a nemám chuť na
studený pití. Za B mám vždycky pocit, že to jako vypiju a jsem taková jako zahlcená tím, ale zároveň se vůbec necítím nasycená, že prostě mám pocit, že vždycky jako vyhltnu to smutíčko, ale pořád mě to nezasytí. A za B prostě já si radši udělám obecnou kaši nebo vajíčka nebo něco a prostě nemám to smutí moc ráda, ale samozřejmě v tomhle je ta výzva, takže dnešní snídaně bude smutí. Popijím moje úžasný smutíčko. Přijde mi, že je hodně kyselý z toho lesního ovoce a mám z toho už teďka zimnici. A dala jsem si tam teda ještě jogurt a trochu ořechového másla, abych prostě neměla hned hlad. Takže jsem zvědavá, kdy mi vyhládne. A určitě vám dám vidět. Ale jako není to špatný, je to dobrý, jenom je to hrozně studený, je mě zima a prostě radši bych si dala normální jídlo, no. Ale taky jsem tam podle mě dala moc toho lesního ovoce a je to fakt hodně kyselý. What well? It is what it is. Je teďka asi o 2 hodiny později. Já už jsem po jídle, byla jsem teďka něco zařizovat. Rozhodla jsem se teda konečně, že se chystám na cvičení. Moc se mi nechce dneska, spíš vůbec se mi nechce. Co jsem se rozhodla jako Edison cvičit? Protože Edison teda extrémně tancuje, logicky. Tak jsem se našla na, vám to možná ukážu, na YouTube tady tuhle slečnu, Mad Fit. Já mám pocit, že jste mi ji hrozně moc doporučovali pod tím videem, kde jsem zkoušela různý tréninkové programy. Takže jsem na to zvědavá, jaká bude. Takže to si zacvičím, plus si zacvičím teda ještě podle Edisonina workoutu na zadek, který cvičila s Kourtney Kardashian. Takže to bude můj dnešní workout, let's go, let's do this, ať už to mám brzo hotový. Co to dělá? Já se stydím. Jsem byla vyrušena pepelákem a mým balíčkem ze Shein, badám back a pokračujeme workout. Co to je? Nastává čas na moji druhou část tohohle workoutu a to je teda Edison Ray a Kourtney Kardashian's butt workout, kterou jsem se našla na YouTube, já mám ty videa, podle kterých cvičím dneska na linku určitě do popisku. A trvá to jenom 6 minut, takže to určitě udělám a jsem na to zvědavá, jak náročný to bude. Starting with regular dumpy kicks and go. He's so good, I tried to call him, he's at his dad. Almost wanna you know, quit, then I feel like it's a really good workout. So, anything that's really challenging. Like what, I used to do this in college, like watching movies. Takže já už jsem docvičila, dokonce jsem se už i vysprchovala, umyla jsem si vlasy, udělala jsem si už i skincare a jdu se teďka teda vrhnout na make-up. Já jsem viděla tady tohleto video, kde se vlastně Edison svůj make-up dělala, takže se ho budu snažit tak nějak napodobovat a myslím si, že asi můžeme jít rovnou na to. Viděla jsem ho pár dní zpátky a už jsem se na něj teďka třeba dneska znova nekoukala, takže možná, že udělám pár věcí jinak, ale co mě třeba jako hodně zaujalo, je to, že vlastně Edison, když se dělá obočí, tak používá takovou techniku, který se říká soap brows. Já jsem ji dělala v létě hrozně často a bylo to úplně totální jako nalomený, že prostě půlka lidí to na mě strašně milovala a půlka lidí to na mě totálně nesnášela. Ona se tady dělá s voskem a ne s mídlem, ale já to dneska budu zase dělat s mídlem asi po půl roce, což bude fakt sranda. A druhá věc, která mě u jejího make-upu hodně překvapila, je ta, že se nedávala pudr. Že se dávala úplně všechno, ale ne pudr, takže to taky bude sranda. Edison teda používala, nebo Edison, já nevím vůbec, jak se to správně čte, já říkám Edison Ray. Každopádně používala make-up, který já nemám, takže použiju jenom korektor. Ona používala teda make-up i korektor, ale já nemám make-up, so korektor it is. Teďka bych přesně použila pudr, ale Edison ho nepoužila, takže
no pudr. Jako další tady mám mít tvářenku, kterou, pokud si to nepletu, tak Edison právě použila takovou tu, ne tekutou, ale prostě takovou tu jako rtěnka, a tu já nemám, takže použiju doslova rtěnku. Tady tuhle rtěnku od Yves Saint Laurent jsem používala hodně jako tvářenku i v létě a přijde mi, že vypadá docela pěkně, takže ji znovu použiju. A čeho jsem si taky všimla v tom make-upu, tak Edison se dává tvářenku i takhle na nos, což já teda taky občas dělám. Nevím, jestli jsem to trošku nepřehnala a jestli náhodou nebudu vypadat jako clown. Moc ne. Jako další tady máme bronzer, který taky nemám, takovej ten tuhej. Já jsem ho teda dřív mývala, ale vůbec nevím, kam jsem ho dala. Takže použiju pudrovej, jsem zvědavá, jaký to bude, když nemám žádný pudr na sobě. Nicméně mám tady tenhle ten Hello Good Stuff od Essence, je fakt skvělý, ale nevím, kde mám na něj štětec, takže použiju tady tenhle ten a pak to trochu rozmažu štětcem na pudr, no. Nicméně ta další věc, kterou Edison používá a já tolik ne, je highlighter. Já jsem se snažila najít můj úplně nejoblíbenější od MACu, ale nevím, kde je. Takže použiju tady tenhle ten od Essence, který je taky fajn. A ona měla taky takovej, vypadalo to strašně cool, tam bychom si hrozně dělali pořídit, takovej jako takovou jako tubičku a tou se takhle to dávala prostě ten highlighter, což já nemám. Takže použiju tady tohleto. Přijde mi, že obecně ten Edison make-up byl hodně, hodně takovej přesně glowy a třpitivej a žádnej pudr a hodně tvářenky a všeho, což myslím si, že je super na léto a určitě v létě si jim asi budu inspirovat víc než teď. Tak se snažím to trošku s tím highlighterem přehnat, aby byl hodně vidět. Hezu, podle mě to vypadá, fakt se mi to líbí jako zatím ten make-up. Ona vlastně používala hnědou tušku na obočí i na oči, že se vlastně udělala takový jako linky a pak se je rozmazala. Takže to je přesně, co teďka udělám. Já teďka přemýšlím, ne, ona vlastně to dělala úplně divně. Ona si prostě první udělala ty linky a pak si udělala stíny, což mi přijde hrozně zvláštní, ale uděláme to stejně. Takže teďka tady mám tuhle tu černou kajalovou tušku a udělám si s ní teda takhle linku. Ono je to hrozně tlustý, že jo, ta tuška, what the fuck. Já to zkusím rozmazat, no tak uvidíme, jak to bude vypadat, když tak udělám nějak jinak. Tento linku nemám vůbec, že jo. Já si myslím, že ona to je tím, že ona prostě, když používáte tušku na obočí, jako tušku na obočí, tak je mnohem jako méně rozmazatelná než ta kajalová tuška na oči. Takže já použiju tady tu docu fixu, která je teda původně na obočí a udělám tu linku s ní, což je něco, co já dělám normálně. Ona měla ty linky fakt hodně nevýrazný v tom videu, takže to asi nechám a takhle a vrhnu se teda na obočí. Na ty soubrows vám teda bude stačit takhle tuhý mídlo, trošku vody a silikonový štětiček na obočí. Jednoduše to tam takhle napatláte a pak to vyčištěte nahoru. Tady tuhle část jsem se rozhodla zrychlit, v podstatě jsem si udělala mega rychlý stíny, tmavší stín do těch krajů a třpitivej na celý víčko and that was it a řasenka. Každopádně předposlední věc, kterou Edison používá, je rtěnka a já teda nemám samozřejmě tu stejnou jako ona, ale přišlo mi, že tady tahle má dost podobný odstín a je to teda rtěnka Velvet Teddy odstín 617 od MACu a nosím ji strašně často, tuhle rtěnku. No a Edison si vlastně přes tu rtěnku ještě dávala lesk, takže my uděláme to stejný. Jak ona to vždycky dělá? Ty, kdyby se obtiskla řasenku třeba nebo tak, to bych byla hrozně ráda. No nic, jdu si vysušit vlasy. Co mi udělalo velikou radost je to, že v tom videu, o kterém jsem vám už říkala, Edison používala Dyson Airwrap, což je ta věc, kterou na vlasy používám taky. Užívala tam vlastně tenhle ten nástavec, který jsem teda asi jednou použila, ale nevím, nějak si nepamatuju, co mi to dělalo s vlasama. Takže ho použijeme taky a tím se mi to krásně vyřeší. Voilà, takhle teda vypadají můj look a moje vlasy, mám je prostě jenom vyfénovaný dorovna, nic super zvláštního, jinak Edison v tom videu taky říkala, že má upálený vlasy z odbarvování, I felt that, nicméně ještě bych vám chtěla ukázat můj outfit, protože, no, já nevím, jak ho mám ukázat, protože mám úplně na hovno stativ dneska. Jestli to je nakřivo, I don't give a shit. Každopádně se týče toho outfitu, tak přišlo mi, že když nepočítám outfity do fitka, outfity nikam na nějaký jako Grammy nebo něco takového a nějaký jako totálně prostě fashion looky, tak úplně nejčastější outfit, který Edison nosí, jsou
džíny a crop top. Jakoby fakt, snažila jsem se najít i stejnou barvu džínu a crop topu, jako měla na jedné fotce. Já vám ji sem někam dám a měla tam právě takový podobný řetízek, takže jsem se ho taky vzala. A takhle teda vypadá celý můj look, když se snažím vypadat jako Edison Ray. Já vím, není to nic moc. Každopádně už začínám mít docela hlad, takže už je kolik? 2:30, myslím si, že je čas na oběd. Tak, já jsem si právě udělala oběd, je 3:30 a musím říct, že Arizonino nejoblíbenější jídlo je zároveň i to nejrychlejší jídlo ever, což je super, protože mám asi tak 5 minut na to, abych to snědla, než musím vyrazit na sraz s mojí kamarádkou. Každopádně, jsou to teda úplně obyčejné těstoviny, takzvaný butter noodles. Já jsem tam teda ještě přidala žampiony a trochu špenátu, což nevím, jestli tam úplně má být, protože podle toho receptu tam má být fakt jenom máslo, česnek, nudle a sůl, ale potřeba jsem je spotřebovat. Já jsem si říkala, že to tam prdnu. No a jednoduše prostě uvaříte těstoviny, na máslo dáte trochu česneku, hodíte to tam, zamícháte to, dáte tam trochu parmezánu and that's it, můžete tam teda ještě něco přidat, já jsem tam dala ty houby a ten špenát. A je to naprosto výborný. Nastal čas, na který jsem se já osobně těšila úplně nejvíc a to je čas večeře. Nejoblíbenější, nebo asi podle mě to určitě nejoblíbenější fast food Edison je Chick-fil-A, ale protože nejsem v Americe a Chick-fil-A tady nemáme, tak jsem si vybrala něco jiného. Dalo by se říct, že asi takový nejlepší ekvivalent by bylo KFCčko. Nicméně já mám KFCčko jako hrozně ráda, fakt je to jako můj top fast food, mám to radši než Mekáč, ale je mi potom vždycky extrémně špatně a to jsem úplně nechtěla. Takže jsem prozkoumala vod a našla jsem restauraci Chicken, ze kterých jsem si objednala nějaký kuřecí sandwich, snažila jsem si na něco podobného, co mám v tom Chick-fil-A a hranolky a jdu si to teďka dát a strašně, ale fakt jako strašně se na to těším, protože už mám obrovský hlad. Objednala jsem si teda nějaký kuřecí sandwich s guacamole a nevím čím všim a potom tady mám klasicky hranolky s barbecue omáčkou. Ta pálivá ta omáčka, ale v tom jakože hodně pálivá, ale extrémně dobrá. Každopádně vzhledem k tomu, že tohle je poslední jídlo dne, tak jsem si říkala, že bych z toho mohla dělat takový trošku mukbang a říct vám tady nějaký moje názorky na to, co jsem dneska jedla, ale celkově i na Edison Ray a tuhle tu TikTok culture, prostě nějaký tý. Možná to o mě nevíte, ale já to fakt miluju, já jako se fakt o ty americký influencery a TikTokery zajímám už třeba rok. A celkově mám hrozně ráda tady tohle internet drama, takže to fakt jako sleduju v zahraničí, sleduju samý jako drama channels a prostě mě to fakt baví. A lowkey mě mrzí, že v Česku to tak není rozjetý, protože I like to be petty, you know? Já jsem Edison objevila, dejme tomu, před rokem. Myslím si, no, možná rok to bude podle mě tak nějak, celkově nějak jako před první a během první karantény, kdy jako jsem samozřejmě měla víc času, jako všichni. No a objevila jsem, že jo, Edison a celkově jako Hype House. A mě by zajímalo, jaký je váš názor na Hype House, já vím, že teďka už to prakticky jako neexistuje, že půlka těch lidí jako odešlo. Vím, že to jakoby začalo a pak to začalo jako parodovat strašně moc dalších, jako ať už lidí v Americe, tak i tady v Česku, že vznikl nějaký, jak se to jmenovalo, Fly House nebo něco takového. Já jsem teda moc jako nepochopila tu podstatu, nebo jako pochopila jsem tu podstatu toho Fly House, Hype House v Americe, protože tam prostě spolu fakt bydleli v nějakým tyhle sídle. Byl to prostě jako zhluk influencerů, který byli jakoby pod agenturou, ale oni byli ta agentura a pracovali společně a žili společně. A tady tu českou verzi zvyše jsem fakt moc nepochopila. Nicméně, zpátky k Edison. No a já musím říct, že Edison je fakt moje jako nejoblíbenější TikTokerka. I když si nemyslím, že je úplně chytrá, tak je prostě krásná, je milá, má úžasnou postavu, krásně tancuje, má hezký styl, takže já ji jako ráda sleduju a mám ji ráda a přijde mi, že k ní ani jako není moc jako říct co za drama, protože mi přijde fakt jako bezproblematická. Ale co mě třeba strašně sere je to, že já bych si rozhodně jako netroufla o Edison říct, že je tlustá, ani že je při těle. Fakt jako má hezký křivky a vůbec není tlustá, ale vím, že spousta lidí
jí nadává za to, že je tlustá a říkají jako whale, jako verliba a prostě mě tohle to jako nebere mozek, jakože jak takovýhle holce může někdo napsat, že je tlustá nebo že nemá hezkou postavu, jako ty lidi jsou podle mě fakt retardovaný občas. Ten hotbox lidi natáčí ten mukbang, aby nemluvili s plnou pusou, to není možný. Každopádně si myslím, že když třeba se podíváte na to, co jsem dneska jedla, což by měl být takový typický Addison jídelníček, samozřejmě, že pravděpodobně každý den úplně jinak jako normální člověk, ale myslím si, že i ten jeden den nám dává takový pohled na to, že jí prostě fakt jako normální člověk a že nemá žádný přílišný restrikce, že si myslím, že je super a že by to tak mělo být, ať už je vám prostě 20, nevím kolik je, 21, 20, jako jí, anebo vám je 15, anebo vám je 35, myslím si, že žít v nějakých extrémech prostě není dobrý a i když já si třeba osobně myslím, že mě myslím zdravý, ale prostě jim dost podobně, možná trošku zdravěji, nebo jako samozřejmě zase, co je pravda, tohle jsem našla na internetu, ale prostě mi přijde, že i ta jí postava odpovídá tomu, jak jí, že vidět, že prostě se nějak zbytečně neomezuje a že si prostě klidně několikrát do týdne objedná Chick-fil-A a je s tím úplně OK. A myslím si, že je to skvělý příklad pro ty mladý holky, co jí sledujou. Kdybych měla nějak shrnout to, jak se mi jedlo jako jí, tak já jsem byla dneska úplně v pohodě. Fakt jsem si to jídlo jako užívala, neměla jsem velký hlad ani potom smutíčku, že jsem vlastně smutíčko měla někdy v 9. A jedla jsem oběd až po půl čtvrtý a vůbec jsem mezi tím neměla hlad. Neměla jsem hlad ani po těch těstovinách a byly moc dobrý a myslím si, že nebudu mít hlad ani po tomhle tom. Jediný den, co já třeba mám radši si dávat vždycky ještě svačinu odpoledne. Jo, myslím si, že se i hodně hýbe tím, jak přesně tancuje, což jako já jsem teda taky tancovala asi 30 minut, ale you know. A upřímně si určitě myslím, že tady tenhle ten jídelníček je něco, z čeho by si mohla jako mladý lidi vzít příklad, protože mi přijde, že to není přesně nějak jako extrémně zdravý, ale ani extrémně nezdravý. Vím, že jsem četla, což jako asi šlo i vidět, že Addison na rozdíl třeba ode mě ráda začíná jako s lehkou snídaní, malinkou snídaní, prostě smutíčko, ovoce a postupně jako pokračuje a největší má večeři. Já to mám většinou neobráceně, řekla bych, že mám každý jídlo tak nějak jako stejně velký, ale kdybych se měla vybrat, tak já mám určitě radši větší snídaní než večeři. Ne, protože bych věřila nějakým mýtům, že snídaní musíte mít velkou a na večer už nesmíte jíst, to si myslím, že je hovadina. Ale pak se mi většinou líp jako spí a prostě celkově se cítím taková jako produktivnější. Nevím, jestli to máte někdo stejně, určitě mi to napište. No a já si jinak myslím, že z tohohle videa to bude asi všechno. Dejte mi vědět, jestli máte Addison Rae rádi a co si myslíte o téhle TikTok culture. Já si myslím, že v Česku je to pořád úplně v plenkách a že v Americe jako jsou TikTokeři fakt kolikrát známější než třeba YouTubeři nebo jiní influenceři, nebo možná i celebrity. A myslím si, že v Česku to tak taky brzy bude, protože přece jenom Česko je o pár let pozadu, takže si myslím, že bude třeba fakt jenom chvilku a prostě TikTokeři tady budou mít taky stejný jméno jako áčkový celebrity. By the way, sledujte mě na TikToku, se tam jako zavináč Valentina Zdrama app. Budu se tam snažit být teďka aktivnější. No a co se týče toho jídla, tak já si určitě dokážu představit, že bych takhle jedla každý den. Přijde mi, že to byl super den, fakt jsem si na tom jídle pochutnala a dejte mi vědět, jestli byste chtěli další takhle jím, jako i když, jak jsem říkala, bude to asi jenom jeden den, ale snad vám to nevadí, snad proto máte pochopení a já se budu moc těšit u dalšího videa. Mějte se krásně a papa. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine.